Dotčenou lokalitou v rámci výstavby jsou pole mezi ulicí Novolišenskou a Kubelíkovou, kde v současné chvíli došlo k prodeji 40 000 metrů čtverečních stavebních parcel, které má samozřejmě developer v úmyslu zastavět. My jsme obdrželi žádost o navýšení indexu podlažních ploch, to znamená, aby mohlo se zastavět o 20% výš. To Lišenská radnice odmítla, věříme, že to odmítne i radnice magistrátu města Brna a že nedojde k tomu navýšení. Přesto však je možno na takhle velké lokalitě stavět až 250 bytů a je potřeba citlivě do tohoto území vstoupit. Účastníkem řízení bohužel není Lišenská radnice, ale primátor města Brna, proto veškeré svoje požadavky nebo náměty, jak by to mělo probíhat nebo jak bude území dotčeno, je potřeba směřovat na magistrát města Brna.